Tak už nahrávám. Ahoj, já jsem Jenda. Vystudoval jsem informatiku na Matfizu, jak vlastně všichni přednášející tady. A pracuji v Meteopressu, kde dělám meteorologické radary, což je takováhle veliká anténa, která se různě otáčí a vždycky vyšle elektromagnetický signál. A ten signál se na nějakém cíli rozpílí a něco se vrátí zpátky a my to potom detekujeme a zakreslíme do mapy. Takže takhle jsou vidět třeba srážky, které jsou na nějakém území. A předtím jsem byl Linuxový sysadmin, jenom jako pro kontext. A v této přednášce bych vám chtěl ukázat oblast na pomezí matematiky, fyziky a inženýrství, která pohání veškerou nebo většinu moderních rádiových zařízení, ať už je to digitální televize, mobilní telefony, Wi-Fi, nebo právě radary. A můžete si pomocí toho potom postavit různá vlastní takováto zařízení. Trošku upozorňuji, že to je taková komplikovaná problematika, do které se snažím udělat takový úvod. Takže bude to trochu takové i mávání rukama místy. A hlavně se budu snažit kreslit různé vizualizace a budu doufat, že se mi podaří předat vám takový jako gist toho, že když pak budete něco implementovat a hlavně debugovat, tak že budete tušit, co vlastně tam zhruba vyjde. Ještě poznámka, že jsem napsal dva takové články na ABC Linuxu, kterým říkám DSP kuchařka. A tam jsou některé ty věci, o kterých si tady budeme povídat, popsány. A jsou tam i snippety Pythonního kódu, který se dá spustit a rovnou to dělá tu věc, kterou tady třeba nějakým způsobem popisují. Na začátku, aby jsme se naladili na stejnou notu, takový rychlý úvod do komplexních čísel. Vy už možná, asi většina z vás už komplexní čísla někdy viděla. My budeme potřebovat takové relativně základy. Takže komplexní číslo je třeba 3 plus 4i. Jsou to jakoby dvojce čísel. Někdy se říká, že to je kvůli tomu, že matematici jsou příliš cool na to, aby měli normální dvojsložkové vektory, tak si vymysleli komplexní čísla. Tomu říkáme reálná složka, imaginární složka. A tomu i se v USA říká je a v některých jiných zemích. Je to složité zase, když programujete něco a teď tam máte i jako ve for cyklu jako proměnu přes kterou iterujete, tak je to zase jinými způsoby složité. Tak to je potom s kvaterniony. Reprezentace toho komplexního čísla se dá dělat jako 2D vektor, jak jsem říkal, v takzvané Gaussově rovině, což je prostě rovina reálná na druhou. Má to nulu a má to na jedné ose tu reálnou složku a na druhé ose tu imaginární složku. A třeba to číslo 3 plus 4i, tak to znamená, že má 3 jednotky reálné a 4 jednotky imaginární, takže by bylo někde tady. A kreslí se to třeba jako vektor od nuly do toho bodu. A k těmto složkám se po inženýrsku někdy říká I a Q, což znamená in-phase a quadrature, složka ve fázi a složka kvadraturní. Když někdy narazíte na termín IQ signál nebo podobně, tak to je tohle. Je to v podstatě to též, že inženýři někteří říkají reálné složce I a imaginární složce Q. Na to číslo tady jsme se nedívali jako 3 plus 4i, takže nějaké množství reálné složky, nějaké množství imaginární složky. Další pohled na to je, a ten je ve zpracování radarových signálů mnohem častější, dívat se na to jako na fázi a amplitudu. Amplituda je délka toho vektoru a fáze je úhel oproti té reálné ose. Třeba se může označovat jako phi typicky. Spočítáme to jednoduše. Nakreslíme si tady pythagorejský trojúhelník. Amplituda je odmocněna ze toho na druhou plus tohle na druhou normální pravouhlý trojúhelník. A fáze je nějaký tangens nebo něco takového. Arctangens těch věcí. Fáze se může udávat v radiánech. To znamená od 0 do 2π. A roste takhle zase problém, že matematici defaultně rostou takhle úhlem a inženýři občas rostou úhlem na druhou stranu, to pak tam budou. Proto ve Fourierově transformaci je takové divné minus. Jestli jste byli na MJově přednášce, tak tam je takové divné minus ve Fourierově transformaci a to vzniklo právě tímhle. A nebo se udává v jednotkách, tomu se někde říká jako fractional fáze, jako, že je to fractional a to je, že to je od 0 do 1. Ve stupních jsem nepotkal, že by někdo udával fázi v komplexních číslech.
Komplexní čísla můžeme sčítat takovým tím jednoduchým způsobem. Když si napíšeme dvě komplexní čísla pod sebe a sečteme, tak je sečteme po složkách. A je to v podstatě tak, že mám nějaký tady ten vektor červený, to je ten 3 plus 4i, a pak mám nějaký vektor modrý, který je třeba 1 plus 2i, tak ten jde jako sem, a když je sečtu, tak to je jako kdybych je takhle přidal a tady je ten výsledek. Potom důležitější operace, kterou budeme používat, je násobení komplexních čísel. A na to je taky vzoreček, ale ten tady ani nebudu uvádět, je to takové roznásobení. A to funguje tak, ale jakoby projev toho je, že když násobíme ty komplexní čísla, tak se vynásobí amplituda a sečte se jejich fáze. Takže když násobíte třeba to, takže typicky to funguje tak, že se třeba to číslo zvětší a otočí se. Takže kdybych třeba vynásobil tohle číslo samo se sebou, tak se zvětší, já nevím, kolik má tu amplitudu, třeba 5, tak se zvětší jako na 25 a fáze se sečtou, takže se posune někam takhle sem. To je to, co bude tady důležité. Další věc, co se týká komplexních signálů, pokud jste to někdy viděli, tak vidíte, že, tak víte, že úplně vždycky plná ta literatura je E na 2πIFK/N. A to je úplně jako takový pattern, který se nám úplně všude objevuje. Tak to souvisí s tím, že existuje něco, čemu se říká Eulerův vzorec, a to je tady to, že E na I krát Φ je kosinus Φ plus I krát sinus Φ. Je k tomu nějaký důkaz, to si když tak můžete najít. A vlastně, když se nad tím člověk zamyslí, tak v tomto případě se to používá jenom jako fancy způsob. Dej mi komplexní číslo s amplitudou 1 a fází Φ. Protože tohle vlastně je ta kosinusová složka a tohle je ta sinusová složka. Zase to souvisí s tím, že tady v tom trojúhelníku, když si to rozmyslíte, jak to je, tak to jakoby takto odpovídá. Pro nás tedy je důležité, že když budeme chtít komplexní číslo s jednotkou amplitudou a nějakou fází, tak napíšeme E na I Φ a ono se to stane. A tady je jo, E na I Φ, případně E na 2π I Φ, to zase souvisí s tím, že jestli tu fázi udáváme v radiánech nebo ve stupních, v tomto případě by to Φ bylo třeba od 0 do 1, respektive tady to Φ musí být od 0 do 2π, aby jsme dostali, tam ta fáze je v radiánech. A pokud ten úhel zadáváme v jednotkách, tak to musíme vynásobit 2π, aby jsme z toho udělali ty radiány. A teď je věc, která se jmenuje komplexní exponenciála. A to je sekvence, když zvětšujeme ten argument. Možná promítnu v kuchařce takovou... Na to obrázek. Máš right pass. Já vím, jo. Right pass, takže... Safra, takže to, no... Už se to, teď mě vidíte? Teď jo. To vidíte. Tak, tady je jeden takový pokus o komplexní exponenciálu. Jo. Když se podíváme, co se děje, když do toho E na I něco zadáváme nějaký argument, postupně se zvyšující. Tady je to teda s tím záporným znaménkem, ale to je relativně jedno, ono to jde takhle dokola, takže... Takže když máme E na I krát 0, tak to je tady. Když dáme třeba E na I krát 1, tak to bude někde tady. To je jeden radián, to je asi 60 stupňů. Když dáme E na I krát 2, tak to bude někde tady. To jsou dva radiány, to je asi 120 stupňů. Když dáme E na I krát zvyšující se číslo, tak to postupně bude generovat body, které takhle jdou dokola. Co? Co? Věci, která je komplexní exponenciála, se nazývá věc, když máme takhle sekvenci těch E na I něco, které a ten argument se postupně zvyšuje lineárně a takhle se to jakoby točí. A protože pracujeme se vzorkovaným signálem, to znamená, že třeba v každý nějaký časový okamžik se budeme dívat, jaká je hodnota té funkce, kterou vyšetřujeme, tak vlastně máme sekvenci bodů, která postupně takhle se točí. A to je rychlosti, jakou se točí, se říká frekvence. Tak,
Takže taková kanonická forma komplexní exponenciály je e na minus, protože to problém se znamínkem, jak jsem říkal, minus 2 pi, to je, aby to generovalo ty komplexní čísla, fk lomeno n, a teď konc. Fko je ta frekvence, čím vyšší, tím větší je ten spacing mezi těma bodama, tím rychleji ten argument roste. Takže ano. Normálně to rotuje se jako doprava, ale my to chceme obráceně, tak tam je to minus, jo? Jo, třeba. Okay. A káčko je nějaký ten iterátor, přes který to budeme generovat. Můžete si představit, že to normálně naprogramujete jako for cyklus. For k se rovná 0 až n, velké n minus 1. Vzorek rovná se exp, tady ta věc. A to káčko tady roste od 0 do n minus 1. A protože my chceme, aby to rostlo od nuly do jedničky, respektive aby to udělalo jakoby tu jednu otočku, což jsou jako jedna otočka nebo ty dva radiány, tak to vydělíme tím n-kem, takže k lomeno n je zlomek, který je od nuly do jedničky. Tak tím jsme ukončili primer komplexních čísel, snad jsem vás úplně ztratil. Taková meta k tomu, co vlastně k tomu, jak tady děláme. Tak dříve existovalo analogové rádio, to byly ty různé cívky, kondenzátory, diodové detektory a takové ty různé věci. A potom jako začalo existovat digitální rádio, což už je docela stará věc, to je třeba 50 let staré, ale bylo to velmi, ten hardware byl tehdy velmi, velmi drahý, velmi jako nerozšířený, jenom pro nějaké speciální aplikace. A teprve poslední dobou se to dostává, poslední dobou znamená třeba 20 let, se to dostává do consumer elektroniky a do různých vysokovýkonných systémů, třeba televize ve Full HD a podobně, to dřív jako nešlo počítat. Jo. Takže jde o to, že my ten signál místo různých cívek a kondenzátorů navzorkujeme, to se potom naznačíme, jak se taková věc dělá, a potom to zpracováváme čísly, ty vzorky, což jsou ty komplexní čísla. Můžeme to zpracovat na běžném počítači samozřejmě, někdy se to zpracovává v hradlové logice, že i můžete mít jako přímo z logických obvodů na nějaké desce přímo jako ten obvod postavený, anebo samozřejmě v FPGA, což je programovatelná hradlová logika, kde si ty operace nadefinujete. A výhoda toho je, že to je vývoj softwaru, to znamená verzování, debugger, testy, vzdálené aktualizace a všechny ty hezké věci, které tady všichni jako programátoři máme rádi. A ten termín, který se proto používá, většinou se tomu říká quadrature signals, kvadraturní signály, nebo česky někdy komplexní signály, nebo IQčka hovorově. A to je jeden z formalismů, jak si povídat o algoritmech na zpracování signálů. Není to jediný formalismus, ale u rádia si myslím, že je nejrozšířenější. Oproti tomu lidé, co třeba se věnují zvuku, tak ty příliš jako ty komplexní čísla nepoužívají, ty mají většinou spoustu věcí reálných, ale já si myslím, že u těch všechny ty věci, kterým se tady budeme věnovat, jdou vyjádřit i pomocí toho reálného formalismu bez těch komplexních čísel, ale i když na první pohled to může vypadat komplikovaně, tak ty komplexní čísla podle mě ušetří spoustu trápení. Teď tady mám napsáno, že chci udělat crash course na spektrogramy. Tak my budeme kreslit takové obrázky, takové jako grafy, kde na jedné ose bude frekvence a na druhé ose bude amplituda. Přičemž teda většinou ta amplituda se počítá jako logaritmicky, ale já to budu tady kreslit jenom tak jako náznakem, takže je to celkem jedno. A teďkonc, když řeknu, že nějaký signál nějak vypadá, tak tam pak třeba nakreslím nějakou jako takovouhle věc. A to znamená, že ten signál je složen z nějakých frekvencí, z nějakých komplexních exponenciál, které nějak rychle rotují. A v každém tomto místě je tam nějaké množství té komplexní exponenciály. Je třeba na této frekvenci ta komplexní exponenciála jako hodně intenzivní. To jsem neřekl, jak jsme tam měli to e na minus 2 pi f k lomeno m, tak tady předto můžete napsat číslo a jako amplituda a tímto komplexní číslo naškálujete. Takže pak tam nedáte jednotkový vektor, ale nějak naškálovaný vektor. V tom jazyce těch komplexních signálů většinou se bavíme o tom, že ten signál je konečnou nebo i nekonečnou sumou takovýchto elementárních částí. A my můžeme udělat analýzu, tomu se používá právě Fourierova transformace, o které se budeme bavit později, která nám řekne, kolik těch exponenciál tam je.
Mimochodem tady je jako zajímavé, že tady to je nulová frekvence třeba. Takže frekvence může být i záporná. A to pro mě bylo třeba velmi složité, když jsem s tímto před 10 lety začínal si na začátku vůbec představit, co to znamená vlastně záporná frekvence. Jako co znamená záporná frekvence, že máte nějaký kivadlo a to se nějaký ve třeba jako dvakrát za sekundu, tak to má 2 Hz. A co když něco má jako minus 2 Hz? Ale tady je to jasný, když máte tu komplexní exponenciálu, tak když se točí takhle, tak to je třeba 1 Hz. Když se točí takhle, tak to je 5 Hz. No a když se točí takhle, tak to je minus 1 Hz. Tak, jak dostat rádiové vlny do počítače? Takový nejvíc naivní přístup je, že si pořídíte anténu, za to připojíte AD převodník a tady z toho lezou ty nuly a jedničky, respektive ty jako 3 plus 4 i a no právě že ne 3 plus 4 i. Tady z toho lezou jako ty různý čísla reální, protože ten vzduch je jako reálnej. Tam je jako, vy vlastně vzorkujete okamžitou intenzitu elektromagnetického pole, která je na té anténě. A to je jako jednorozměrné číslo. A teď ale jak z toho udělat ty kde se tam berou, že ty kvadraturní věci. Tak tam je totiž problém v tom, že to okamžitá hodnota elektromagnetického pole na anténě, tato veličina má strašně složitou fyzikální interpretaci. Z toho si člověk jako málo co vezme. Ale když za anténu zapojíme nějaký magic, který z toho udělá ten komplexní signál, já jsem dlouho přemýšlel, protože teď máme takové cirkulární závislosti, že já nejdřív musím vysvětlit nějaké operace s komplexním signálem, abych mohl vysvětlit, jak se ten signál vyrobí v tom počítači, ale současně tady bych vám rád jako řekl, jak se ten signál vyrobí, ale to nemůžu, protože ještě nevíte, co je na celý toj dole. Takže tady je nějaký magic, který prostě udělá tohle. Typicky ten hardware vypadá tak, že tadyhle to není nula, ale tady to je třeba 100 MHz. A tady to třeba jde do 110 MHz, od 90 do 110 MHz. Takže ten hardware má něco, čemu se říká šířka pásma, kterou dokáže zpracovat. Vy mu řeknete, nalaď si na 100 MHz, on vám posílá tady ty komplexní čísla a to jsou rádiové vlny od 90 do 110 MHz a můžete si to představit tak, že on si lokálně vygeneruje frekvenci 100 MHz a vlastně porovnává ty rádiové vlny, co jsou ve vzduchu s touto frekvencí. A když tam je nějaká rádiová vlna, která má frekvenci nižší než ta reference, tak to jsou záporné frekvence. A když tam je nějaká rádiová vlna, která má frekvenci vyšší než ta reference, tak to jsou kladné frekvence. A takhle potom z toho vznikne to komplexní spektrum. Na konci si ukážeme jeden ze způsobů, jak takovouhle magickou krabičku, která vyrábí komplexní signál, vytvořit. Safer, to už mám půl hodiny. Tak, fyzikální interpretace. Když vy navzorkujete tadyhle ten signál, tak dostanete vlastně sekvenci nějakých čísel a ta čísla mají vždycky nějakou fázi a nějakou fázi a nějakou amplitudu. A teďkonc tady to, ta amplituda se dá interpretovat okamžitě, to je jako intenzita toho elektromagnetického pole. A fáze, ta ve většině případů, ten systém nemáte takzvaně koherentní. Když je něco koherentní, tak to znamená, že tu fázi třeba dokáže měřit nějak jako absolutně. Že víte, že nějaká fáze je třeba 3 radiány, nebo 2 radiány, nebo tak. Ale to většinou ty zařízení nejsou. Takže ta fáze většinou bývá jenom relativní. Že třeba porovnáváte tu fázi po dvou po sobě jdoucích vzorků. Zápornou frekvenci už jsme probrali. Aliasing, to jsem si taky vymyslel, že bych měl ukázat. Tak, co se stane, když máte nějakou frekvenci a vzorkujete to. To znamená, vy to máte jako v diskrétním čase. Ta rádiová vlna samozřejmě je spojitá v tom vzduchu, ale vy se na ní podíváte tady, a pak se na ní podíváte tady, a pak se na ní podíváte tady. A když je ta rádiová vlna moc rychlá, tak se vám stane, že se na ní díváte jako tady, a pak tady. A pak tady, a pak tady. Takže to je ještě dobrý. Ale když je už moc rychlá, tak se na ní podíváte tady, a pak tady. A nejste schopni odlišit od vlny, která se točí opačným směrem trochu pomaleji.
Takže vlna, která má moc vysokou frekvenci, se vám zobrazí jako vlna, která má zápornou frekvenci v absolutní hodnotě trochu nižší. Tomuto jevu se říká aliasing. A jak jsem tady kreslil ten obrázek, že nějaké třeba rádio, nebo nějaký rádiový přijímač, nebo nějaký systém má užitečnou šířku pásma 20 MHz, tak to znamená, že dokáže detekovat rádiové vlny, které mají od minus 10 MHz do plus 10 MHz. A pokud by se tam dostala nějaká vlna, která má 11 MHz, tak ji to zobrazí jako vlnu, která má minus 9 MHz. A to je potom na tom člověku, který vyrábí ten vstup do toho rádiového přijímače, aby zařídil, aby se tam dostávaly pouze vlny v nějakém frekvenčním rozsahu a ne v jiném frekvenčním rozsahu, které, vy byste které vám by se zobrazily špatně a pomíchaly by se s těmi vlnami v tom správném frekvenčním rozsahu. Tak tomuto jevu se říká aliasing. Když už máme ten signál v počítači, tak okamžitě vidíme, jak demodulovat takové ty klasické analogové modulace. Když jste měli takovéto rádio s těmi knoflíky a tam bylo napsáno AM a FM, tak co vlastně to znamenalo? Rádio analogové funguje tak, že máte nějaký signál, který chcete přenést tím rádiem. Typicky je to nějaká třeba nějaká řeč a nechtě to třeba zrovna sinusovka. A vy můžete dvěma takovými nejjednoduššími způsoby ten signál odvysílat tím rádiem. Jeden způsob je, že vezmete tu rádiovou frekvenci, přičem tady ta sinusovka u lidské řeči má třeba 2 kHz nebo něco takového. A ty rádiové frekvence u AM rádia mají třeba MHz. Takže vezmete ten MHzový signál, který je tedy jako řádově rychlejší než ta sinusovka, tady je to jenom jako násobně rychlejší, protože to nelze na tu tabuli nakreslit. A ten signál a tu sinusovku toho rádiového vysílače utlumujete a zesilujete v rytmu toho signálu. Takže tady by ten namodulovaný signál vypadal jako takto. Tady to jako mělo procházet nulou a tady se to zase jako zesiluje. A vy když máte tu exponenciálu komplexní, už nějakým způsobem ten rádiový signál v tom počítači, tak okamžitě vidíte, že ten původní signál je amplituda toho vektoru, který máte. Fáze vás nezajímá a koukáte se na amplitudu. Takže tam máte prostě nějaké vektory, kterým se jako různě mění amplituda, vy vezmete absolutní hodnotu a normálně to rovnou přehrajete do reproduktoru a ono to je ten zvuk z toho rádia. Druhý způsob je FM. To je frekvenční modulace. Ta funguje tak, že když v tom vstupním signálu je nízká hodnota, tak ten rádiový vysílač je na nízké frekvenci a když je tam vysoká hodnota, tak se ta frekvence o něco zvýší. Typicky se zvyšuje třeba o 0,1%, není to jako nic jako zásadního. Je to takový to jako relativně malý zlomek. Třeba ten vysílač pracuje na frekvenci 100 MHz typicky, ale a ta frekvence se mění od 99,9 po 100,1. S tím souvisí šířka pásma? S tím souvisí šířka pásma. A teďkonc, vy teda dostanete nějaké vektory postupně. A takhle jako byste je navzorkovali v čase, jo, tohle první, druhý, třetí a tak dále. No a vy se podíváte na rozdíl fáze dvou po sobě jdoucích vektorů. Takže tady ten vysílač zjevně vysílal vysokou hodnotu. Tady potom o kousek dále ten vysílač vysílal malou hodnotu. A vezmete ten rozdíl fáze, tady je to napsané jako v odborně d/dt, derivace fáze podle času. A opět rovnou tyto vzorky přehrajete do reproduktoru a on je to ten zvukový signál toho rádia. Takže takhle se dají krásně jednoduše demodulovat mnohé modulace, proto to máme rádi, tady ten formalismus. Potom se dají přenášet digitální data. Tak na to se používá buď takzvaná modulace PSK, modulace fázovým posunem, phase shift keying. To funguje tak, že si řekneme, že signál bude mít amplitudu pořád stejnou. To znamená, ten vysílač stále bude pracovat na jednotkové kružnici. A řekneme si, třeba budeme přenášet 2 bity. Tak si řekneme, že tady je 0,0, tady je 0,1, tady je 1,0 a tady je 1,1. A teď, když ten vysílač chce přenést 0,1, tak odvysílá takovéto komplexní číslo. Když chce potom přenést za chvíli 1,1, tak odvysílá takovéto komplexní číslo.
a nám stačí vzít zase fázi amplitudu. Já jsem říkal, že ta fáze není absolutní, takže typicky se to řeší tak, že na začátku toho vysílání se pošle kousek signálu se známou fází. My si na základě toho natočíme tady to kolečko, aby bylo jako, aby ty puntíky do sebe seděly. A pak přijímáme data a vidíme 0, 1, 1, 1 přímo. Vždycky vezmeme ten vektor, on je trochu zašuměný, protože to rádio třeba šumí, takže dostaneme ve skutečnosti něco takového, tak si najdeme vždycky ten nejbližší bod. Tomuhle se říká modulační konstelace nebo konstelační diagram, tak si najdeme ten nejbližší bod toho konstelačního diagramu, podíváme se, co tam je za bity a máme bity. A potom existuje modulace kvam, kvadraturní amplitudová modulace, a ta se liší tím, tohle to bylo PSK, a pak existuje kvam, a ta se liší tím, že nevyužívá pouze fázy a jednotkovou kružnici, ale má takhle tu jednotkovou kružnici a má třeba takhle, a pak má prostě nějak takhle umístěny, typicky pravidelně, někdy nepravidelně, nulu asi ne zrovna, někdy nepravidelně, takhle tam má třeba 16 takových bodů, tak tomu se říká kvam 16. Jo, tomu se říká kvam 16 a opět ten vysílač vysílá nějaké jako komplexní vektory a vy si jako čtete a co toho jako máte ty data. Tady, když to je kvam 16, tak to znamená, že přečtete 4 bity v každém tom okamžiku, zatímco tady se přečtete 2 bity, takže je to lepší, ale zase na druhou stranu je to horší kvůli tomu, že tady byl větší, tady, když to padlo kamkoliv do tohoto kvadrantu, tak jste věděli, že to je 0,0. Tady máte jenom takovéhle malé okolíčko, takže to vyžaduje, aby ten signál byl kvalitnější. Takže tímto způsobem se dá s těmi komplexními signály pracovat. Když třeba máte nějaký signál, tak si ho dokážete tímto způsobem demodulovat a zjistit, co v něm bylo za přenesenou informaci. Ano, to PSKčka, vlastně já vysílám jako v tom jako spojitým světě, to vypadá jako FM skoro. Jako ta frekvenční modulace, akorát mě zajímá ta okamžitá fáze. Jasně. Tak, teďkon, co se s takovým komplexním signálem dá dělat? Dá se udělat změna frekvence, já si přečtu, co jsem si tady vymyslel, že budu ukazovat. Jo. Takže, když přijmete takový signál, tak třeba byste mohli chtít změnit jeho frekvenci. Do budoucna se ukáže, k čemu to může být dobré. Třeba přijímáte víc rádiových stanic současně, každá je na jiné frekvenci a chcete si to nějak jako pořešit. Tak, my máme ten vektor, co se točí. Už jsem přemýšlel, že bych si vzal i nějakou jeho gumičku a takhle bych to tady ukazoval, ale to, tak to zkusím na tu tabuli, protože nevymyslel jsem, jak to přesně, jak to správně vizualizovat. Takže máme vektor a ten se nějak točí. Nechtě to na nějaké konstantní frekvenci, takže postupně se takhle otáčí. A my bychom chtěli tu frekvenci mu změnit. Třeba bychom to chtěli posunout nulovou frekvenci. Jinak, tady k tomu odpovídá, zase nakreslíme si to frekvenční spektrum, tak tomu to odpovídá, že tady je takhle ten signál, taková nějaká nízká čára. A my bychom ho chtěli posunout do frekvenci na nulovou frekvenci. Tak co můžeme udělat? Tak dělá se to tak, že si vygenerujeme vektor se stejnou frekvencí, ale zápornou. Tohle je jako stejný rozdíl fáze mezi vzorkama, i když to tak možná nevypadá z té kresby. A po složkách je vynásobíme. Co to udělá? No já jsem říkal, že když se násobí, tak se vynásobí amplitudy. S tím, že tenhle vektor je jednotkový, takže ty amplitudy jsou pořád, jako se nijak nezmění, protože se budou násobit jedničkou a sečtou se fáze. Teď v tomto případě, když násobím tenhle s tímhle, tak se vezme tahle fáze, sečte se s touhle fází, výsledkem je nulová frekvence. Potom druhý vzorek je tenhle s tímhle. Takže se zase sečtou tyto dvě fáze, jako tím, že jsou jedna, je přesně minus druhá, tak se odečtou a zase se to dostane na tu nulovou frekvenci, takže výsledkem bude takovýto signál. Takže tím jsme posunuli vektor ve frekvenci. Teď je otázka, jak generovat tadyhle ty vzorky. To znamená, chceme si generovat komplexní exponenciálu o nějaké zadané frekvenci, ale chceme to dělat nějak jako prakticky, protože to je opravdu doslova ta věc, kterou vy pak jako naprogramujete, opravdu jako provedete násobení a dostanete jako ty vzorky už jako frekvenčně posunuté. Samozřejmě dá se to dělat z definice, to znamená, že prostě vezmete
exp minus 2 pi f k lomeno n. A tohle je jako blbý, protože těch vzorků potřebujete hodně a ty ta fáze jako roste hodně a celý je to takový špatný. Hlavně třeba kvůli tomu, že jak se tohle furt točí dokola a ten váš systém třeba, když máte někde televizi zapnutou celý den, tak to jako musí generovat tyto vzorky celý den, takže to vygeneruje klidně třeba jako 100 milionů vzorků nebo miliardu vzorků nebo hrozně moc vzorků za ten den. Tak to by se, tady ten argument roste hodně jako nahoru a časem třeba narazíte na limit přesnosti floatů, což by samozřejmě šlo řešit tím, že to jednou za čas modulíte 2π třeba nebo tak. A další problém je, že vyhodnotit komplex jako exp z 2 na pi vyžaduje nějaký strašný floatový operace, teď tam je ten sinus, kosinus, váš procesor musí dělat ty různý aproximace, aby spočítal ty sine a kosine a celý je to takový strašný špatný. Ale my si všimneme, že je to vlastně jednotkový vektor, co se otáčí. No a existuje něco, čemu matematici říkají samozřejmě matice rotace. Tak a matice rotace vypadá takhle pro dvojrozměrný vektor a používá se to tak, že si předpočítáte tadyhle tu matici, ještě to o kousek posunu, to bych chtěl spíš posunout takhle, že? Že si předpočítáte tadyhle tu matici, kde teta je tady ten úhel, okolik to prostě. A to si jako jednou v životě předpočítáte. A potom tím vždycky vynásobíte ten vektor. Tady je to rozepsané maticový násobení z definice pro matice 2x2. A dostanete další vektor. A takhle máte vektor, který postupně otáčíte dokola. A vlastně vám k tomu stačí, co vám k tomu stačí. Tady 4 násobení a 2 sčítání nebo něco takového, protože ty síny a kosíny té tety jste si předpočítali na začátku. Takže máte něco jako 6 floatových operací na vzorek. S tímhle je takový ještě trošku implementační chyták, že vy když tohle uděláte a pustíte to, tak za chvíli zjistíte, že ten vektor už není jednotkový, ale je jako 1,001 a pak je jako 10 a pak je milion a pak je miliarda a pak to celé krešne. To je způsobené tím, že kvůli zaokrouhlovacím chybám ta matice nikdy nebude mít jednotkovou míru, jak se tomu říká. Vlastně to lineární zobrazení nebude jednotkový. Bude prostě třeba 1,00001, ale vy když to furt dokola násobíte samo se sebou, tak to začne růst. Nebo naopak bude 0,00999 místo 1 a skolabuje vám to do nuly. Takže se pak dělá to, že jednou třeba za 1000 vzorků ten vektor vezmete a znormalizujete ho na jedničku. To znamená, vydělíte ho jeho velikosti, aby zase byl jako jedničkový a pak je to jako dobrý. A tadyhle, takhle se v praxi opravdu dělá posun ve frekvenci. Tak ještě je takový hack, pokud si sami můžete vymýšlet ty různé frekvence, které v tom vašem systému se vyskytují, třeba si stavíte radar úplně jako od nuly a kreslíte si na tabuli, jak to celé bude fungovat, tak se zařídí, že to theta bude třeba jako 90 stupňů. Když si můžete ty všechny frekvence v tom systému jako navolit a pak si všimnete, že kosinus 90 stupňů je 0 a sinus 90 stupňů je 1, doufám, ano. A potom vlastně násobíte jenom matici 0 a jedniček, takže ani vlastně nenásobíte, jenom jako přehazujete znamínka těch argumentů. Tak, takže tím jsme měli posun do frekvenci. Tak, co dál můžeme chtít udělat? Tak si třeba představte filtraci. Nahráli jsme nějaký signál a jak jsem říkal, ten signál pro takový nějaký typický lepší rádiový přijímač, ten signál bude třeba 20 MHz široký. To, co vy dostanete, je teda nějaké takové spektrum. Já to nakreslím s tou nulou na začátku, s tou nulou uprostřed. A teďkonc tady jsou jako různé takové signály. Třeba tady máte jako, že tam jsou právě ty různé komplexní exponenciály, které odpovídají těm různým vysílačům. Třeba když si naladíte FM rádio, tak se naladíte na nějakých těch 100 MHz a tam je prostě třeba, slyšíte třeba 15 vysílačů, každý na jiné frekvenci a takhle nějak to může vypadat typicky. A vy byste z toho chtěli třeba vybrat jenom ten prostřední signál. Takže potřebujeme v tom spektru
nebo obecně jako když se podíváte na ty exponenciály, tak potřebujeme z toho mixu těch exponenciál, to je vlastně nějaká lineární kombinace exponenciál, jsou to nějaký sečtený ty komplexní exponenciály a z nich bychom chtěli vybrat ty, které nás zajímají. Tak nech to jsou třeba ty, co mají nízkou frekvenci. Tak takový jako hodně naivní způsob, jak to dělat je, dělat to pomocí průměrování. Takže když byste si nakreslili dvě ty komplexní exponenciály, já nakreslím jenom tu jejich reálnou část, ono to se ukáže, že to je relativně jedno. Tak když byste měli třeba komplexní exponenciálu takovouhle, to je třeba ta, co vás zajímá, ta má nízkou frekvenci, a potom tam měli nějakou, to je třeba jako tady tento signál, a pak byste tam měli nějakou s vysokou frekvencí, to by třeba bylo toto, tak ten výsledek bude jejich součet, takže to bude vypadat nějak prostě, takže ten výsledek bude vypadat nějak takhle, a vy z toho chcete vyextrahovat tohle. Tak, co můžete udělat je rolling average. Tak, posunující se průměr, nebo jak se tomu říká. Klouzavý průměr. Klouzavý průměr. Vezmete si nějaké okýnko, které si nějak zvolíte, jak bude dlouhé. 10, 50 vzorků, těžko říct. A vždycky ho takhle na to aplikujete, spočítáte průměr tady toho okýnka a vyjde vám vzorek. Pak ho o jedničku posunete, spočítáte průměr, vyjde vám nějaký vzorek. A relativně z toho dostanete tady ten signál. Tak jestli jde vzít, vždycky zapsat si tu danou pozici, kde vlastně ten... Ano, můžeš to z toho odečítat. Tak si můžu vlastně zapsat do jiných míst, třeba jako těch 50 proměnných třeba. No. A potom z těch dělat průměr. Jo, jo. A jenom jedno přičíst do těch starých proměných. No. Ano. A si tu jdeš jich posunout. Jo, ano. To jsem dělal taky. Jo. A teď konc. Takže tohle je takový jako hodně naivní filtr a říká se mu low pass. Filtry máme low pass, high pass a band pass. A pod nějaké další, ale nechť máme zatím tyto. Low pass znamená, že propouští nízké frekvence. High pass znamená, že propouští vysoké frekvence a band pass znamená, že propouští frekvence od do, typicky jako ne nutně nízké nebo vysoké, ale třeba někde uprostřed. U filtru si kreslíme takzvanou přenosovou charakteristiku. Nejjednodušší způsob, jak změřit nebo spočítat přenosovou charakteristiku filtru, je do něj pustit prostě všechny frekvence po jedné, postupně od nejnižší po nejvyšší. Třeba 1 Hz, 2 Hz, pak 3 Hz a po každé se podívat, co vylezlo na druhou stranu. Když si nakreslíme přenosovou charakteristiku třeba pro nějaký takovýhle jednoduchý averageovací filtr, tak zjistíme, že to bude nějak jako vypadat velmi zhruba takhle. A to je nic moc pro většinu použití, protože u filtru typicky chceme, aby ta přenosová charakteristika vypadala nějak trochu slušně. Typicky řešíme nějaký trade-off mezi tím, že jo, ideálně by ten filtr měl vypadat tak, že do nějaké frekvence, jo, a bývá to symetrický kolem nuly, k tomu se pak možná ještě dostaneme, do nějaké frekvence propouští všechno a od nějaké frekvence nepropouští nic. Takový filtr nejde realizovat z různých takových problematických, matematických a fyzikálních důvodů. Nad nekonečnými signály to jde, ale ty jako nemáme většinou počítači. Takže většinou u toho filtru řešíme nějaký trade-off mezi různými parametry. Jeden z parametrů je placatost, tomu se říká jako ripple, jako zvlnění toho filtru. Takže ten skutečný filtr tak může vypadat třeba tak, že se tady takhle trošku jako vlní a tady dole se jako trošku vlní. Potom další parametr, který řešíme, je transition bandwidth. Máme filtr, který se takhle trošku vlní a pak má takhle relativně ostrý ten přechod a pak se zase tady takhle trošku vlní. Tak to je jako filtr, který má nízký transition bandwidth. To je jakoby vzdálenost odsaď, jakoby šířka toho pásma mezi. Protože toto nejde udělat úplně kolmý, to by byl ten ideální filtr, co propouští a pak najednou nic. Vždycky tam bude něco u těch filtrů, který si dokážeme vyrobit nějaký takový přechod. A tak může být jako filtr, který má
horší transition width, takže zase si takhle trošku vlní třeba, a, nebo takhle podsaď, a pak to jde takhle jako pozvolně, a pak to zase jako trošku vlní tady. Tak to je filtr, který má jako horší tu transition width. A další parametr, co volíme, je out of band rejection. Okolik ty nežádoucí frekvence utlumuje oproti těm žádoucím. To je tadyhle ta vzdálenost. Typicky filtry mají něco jako 60 decibelů, což je 10 na 6. Ne, to je blbost. No, jo, no prostě. To jsou ty druhý decibely. Takže řádově 1000x třeba utlumují ten nežádoucí signál oproti tomu žádoucímu, nebo 5000x, nebo něco takového. S takovými řádově, s takovými řády zhruba pracujeme. A potom poslední věc, kterou tady to je už na té větvi, délka filtru tam je napsáno. Doufám, ano, je tam napsáno délka filtru. Tak to je, jak jsem tady ukazoval ten průměr, tak to znamená, kolik těch vzorků toho filtru tam, jak ten filtr bude dlouhý. Když byste měli průměr třeba o 3 prvcích, tak to bude mít úplně jako jiné parametry, než kdybyste měli průměr o 50 prvcích. A s tím potom souvisí zase další nežádoucí parametry, typicky tu délku chcete minimalizovat. Protože jedna věc třeba je, když byste zpracovávali nějaký signál real-timeově, tak ta délka znamená, že musíte nasát takové množství vzorků, abyste dokázali vyprodukovat výsledek, takže tam zanášíte zpoždění toho systému. U některých případů výpočtu toho filtru to zvyšuje výpočetní náročnost, protože vyhodnocujete místo 3 čísel, vyhodnocujete 50 čísel a tak dále. Takže tady mezi tím se snažíme dělat různé jako trade-offy. A já jsem tady ukazoval ten klouzavý průměr, tak ten, u toho filtru si můžeme kreslit, jak vlastně vypadají ty koeficienty toho filtru. Protože to je vlastně nějaký takový obdélníček, kterým posouváme potom signálu a vždycky se podíváme, že vynásobíme ty hodnoty v tom obdélníčku s hodnotama toho signálu a třeba to ještě vydělíme N-kem, aby to bylo normalizovaný a vypadne nám z toho nějaký výsledek. N-ko je ta délka toho obdélníčku, aby to byl průměr. Jo? Takže ten filtr typu průměr, tak ty hodnoty vypadají takhle. Vlastně tady jsou jako 0, 0, 0, ty nás nezajímají, dopředu jsou taky 0, 0, 0 a pak tady jsou samé jedničky a to je vlastně ten obdélníček, co my tam přikládáme. A jak jsem ukazoval, ten nemá příliš dobré parametry a když chcete filtr nějakých dobrých parametrů, tak nejjednodušší je sehnat si nějakou matematickou knihovnu, která to umí. V Pythonu to třeba umí SciPy nebo GNU Radio a tam je funkce, která řeknete, chci filtr takových parametrů a teď si můžete nastavit různá tady ta omezení. Někdy to je třeba, že nastavíte 2 z těch omezení a ono to najde optimální filtr, které má co nejlepší ty další parametry, nebo nastavíte všechna omezení a ona vám řekne smůla, to nejde, a nebo nastavíte všechna omezení a ono to jde a dostanete filtr, který splňuje ta omezení. A typicky ten filtr, abych to nakreslil dobře, ono je to symetrické, takhle kolem nuly, a typicky ten filtr, vypadá nějak takhle a já jsem se snažil vymyslet nějakou vizualizaci, jak vám přiblížit, co tohle dělá a vlastně jsem zjistil, že to bohužel nedokážu nějak nahlédnout nebo nějak prostě ukázat takovou jako hezkou věc. Jenom prostě, když potom vyzkoušíte všechny ty frekvence, tak zjistíte, že to má velmi pěknou charakteristiku, takovýhle tvar. A možná se to dá trošku představit si to tak, že když do toho přijde ta žádoucí frekvence, tak se tady takhle zesílí, když do toho přesně jako ta sinusovka jako zapadne a ty nežádoucí frekvence, když do toho přijdou, tak se různě jako navzájem odečtou, ale bohužel nevím úplně, jak přesně tohle si představit vizuálně. A jak jsem říkal, že vlastně bereme nějaký obdélníček nebo nějaký tady obecný filtr, posouváme ho potom signálu a pokaždé vynásobíme tyto vzorky s těmi odpovídajícími vzorky toho signálu a podíváme se, co z toho vypadne, tak této operaci se v matematice říká konvoluce. Už možná jste to slyšeli tady v některých jiných přednáškách, minimálně už na dvou, na kterých jsem tento termín padnul. Teď je jako blbý, že na jedním způsobem ta konvoluce se počítá se složitostí n krát m, kde m je délka toho signálu a n je délka toho konvolučního jádra. Vy vlastně to přikládáte na každý bod a v každém tom bodě musíte vynásobit všechny ty vzorky se všema těma vzorkama v tom okýnku. Takže to je jako relativně pomalé pro nějaké jako dlouhé a husté filtry. Ale
jak jste možná někteří z vás viděli na Medvědově přednášce o rychlé podejové transformaci, existuje takový trik, jak to spočítat v log n. Trochu se k tomu přiblížíme, neříkám, že ten trik vysvětlím, ale jenom naznačím, jak se taková věc realizuje. A stejně jako máme konvoluci, tak existuje něco, čemu se říká korelace. A to je vlastně úplně to stejné, jenom to opačné znamínko. A to také vezme ten signál a posouvá ho, vezme to ten vzorový signál a posouvá ho potom zadaném signálu a v každém bodě to spočítá vlastně ten skalární součin těch složek. A výsledkem vlastně, jak moc jsou si ty signály v úvozovkách podobné. Že když budete v tom signálu mít nějaký vzor, který nějakou věc, která je velmi podobná tomu vzoru, tak v okamžiku, kdy to jako na tu věc najede, tak ten skalární součin bude hodně vysoký, protože ty čísla hezky sednou na sebe a budou tam vynásobení velkých čísel s velkými čísly, malých čísel s malými čísly, když to celé se posčítá, tak vyjde vysoké číslo. Takže tomu se říká korelace a používá se to pro určování podobnosti dvou signálů. A je to vlastně stejná operace jako ta konvoluce, jenom tam občas v definici se píše, že ta konvoluce je pospátku, že ten signál, než ho tam přikládáme, tak ho obrátíme v čase. Tady zrovna ještě k tomu by to bylo jedno, protože ten filtr je symetrický. A proč vlastně mají matematici konvoluci a korelaci zvlášť, že když se to liší jenom znamínkem a tak stane se. A taky samozřejmě ta korelace nepočítá to rychlou Fourierovou transformací efektivně. Tak a teď se teda dostáváme, už jsem tady ten termín několikrát řekl, Fourierova transformace. Tak co je to vlastně Fourierova transformace? Možná bychom se na začátku měli ptát, dobrý, 50, no, to je 40 minut, to myslím, že hezky akorát stíháme. Co je to transformace? Tak já začnu tak úplně jako hodně z kraje. Co je to funkce? Tak funkce, napíšeme si nějakou její signaturu. Že? Psali jste vždycky, že něco je funkce f a je to třeba r do r. To znamená, že to je krabička, která vezme reálné číslo a vyprodukuje jiné reálné číslo. Nebo máte třeba funkci r krát r do c. Tak to je krabička, která vezme dvě reální čísla a vyprodukuje nějaký komplexní číslo. No a teď si představte, že máme transformaci velké f a když napíšu její signaturu, tak je vlastně docela jasný, co to bude dělat. Je to krabička, která bere funkci r do c a vrací nějakou jinou funkci r do c. Přičemž pro vyhodnocení té druhé funkce typicky se nějak volá ta originální funkce. Jako není to jako vždy potřeba, taky třeba někdo může vymyslet nějakou transformaci, která vezme funkci a vrátí funkci, která vrací pořád jako konstantu, ale to, jako, proč byste to dělali, že jo? Takže to je věc, která nějakým způsobem jako dělá toto. A Fourierova transformace ještě jako existuje jako věc, která se říká integrální transformace. To je krabička, která tuto funkci vyhodnocuje pomocí této a někde v tom zápise je fajfka. Tak tomu se říká integrální transformace, že jo, jako obecně ta transformace může dělat různé věci, to může být vlastně nějaká suma, nebo limita, nebo já nevím, co to všechno může dělat, a když je to jako, když je tam integrál, tak se tomu říká integrální transformace. No a klasická Fourierova transformace, to se někdy říká spojitá, to je ta forma s tím integrálem, je věc, která vezme funkci malé f, reálné proměnné x, a vrátí funkci velké f, reálné proměnné x, nebo co to je za písmenko. A když se ptáme na tu ztransformovanou funkci v nějakém bodě x, tak se spočítá tady ten integrál, který, jak vidíte, používá nějakým způsobem tu funkci původní a potom ji násobí nějakým jako chytře zvoleným e na minus 2 pi a nějaký věci, to už jako je povědomí, že se tam něco jako děje, a vrátí ten výsledek. A teď tohle samozřejmě je blbý, protože tam je ten integrál od minus nekonečna do nekonečna a celý je to spojitý, jak tohle chcete na počítači provozovat. Takže tohle se používá hlavně v matematické analýze. A pak existuje diskrétní Fourierova transformace a diskrétní znamená, že místo 5 je tam porcyklus. A
Takže je to vlastně jako suma a na počítači opravdu si to můžete implementovat jako for cyklus, který sečte nějaké vhodně zvolené hodnoty. A tomu se teda říká diskrétní Fourierova transformace. A ta má signaturu buď ndoc, z ndoc do ndoc, nebo z zdoc, nebo nějaký prostě konečný množství přirozených čísel do Cčka. To záleží, jak to kdo zrovna definuje, ale to, co se používá v počítačích, tak je samozřejmě konečná, takže je to třeba od 0 do 1024 do Cčka a vyrábí to jiný vektor od 0 do 1024 do Cčka. Takže si to můžete představit vlastně, že to je věc, která sežere pole komplexních čísel a vrátí jiné pole komplexních čísel. A na kátém místě toho pole je tadyhle ta věc. Tohle je to malé x je to vstupní pole. Tady je to indexovaný normálně informaticky, že občas tam matematici tam píšou dolní indexy, že je to třeba x malé n, nebo tak, tady je to opravdu jako, toto je prostě nth prvek toho vstupního pole. A ten je vynásobený zase nějakým tady blemcem e na něco. Tak tady to víme, že už je rotátor. To je to, co jsem tady už několikrát psal. Toto je rotátor, který nějak roste. Tady se n-ko se inkrementuje v té sumě, takže tohle je nějaký rotátor, který se takhle postupně otáčí. A je to tedy vlastně korelace rotátoru se signálem. Že vy vezmete ty prvky toho vstupního pole. K ním vždycky vygenerujete nějakou sekvenci postupně rostoucí vektorů. A pak je vynásobíte, sečtete a vypadne vám z toho číslo a to je ten výsledek. A to vlastně porovnává, dalo by se říci, jak moc jsou si ty prvky toho vstupního pole podobné s rotátorem o dané frekvenci. Já tady tu definici napíšu většími písmeny. Vidíte zase třeba takhle s indexama, jako ten druhý způsob. Ty vektory mají velikost n. Jo, takže teď si musíme rozebrat ty písmenka, co jsou tady v tom argumentu, aby bylo jasnější, co to vlastně dělá. Takže je tady minus 2 pi, takže to je rotátor, který se točí takhle. Tímto směrem, protože to je ten jako matematický úhel. A pak tady jsou tři proměnné. Tak káčko. Toto káčko je toto, já jsem to měl psát barevně, že aby bylo vidět, protože ono je to, když to třeba jsem viděl poprvé, tak mě vždycky trvalo si pochopit, jaké vlastně tam ty indexy různě jsou a co to vlastně dělá. Tak káčko je to číslo toho výstupního pole, ten index v tom výstupním poli, který počítáme. A současně tady to káčko říká, jaké inkrementy budou mezi těmi posuny v tom rotátoru, mezi těmi jednotlivými prvky toho rotátoru. Když to káčko bude vyšší, to znamená, když jsme v tom poli už dál, tak ten rotátor se bude točit rychleji. Malé n-ko, došly barvičky, a to máme fixní. Malé n-ko je ta proměnná, přes kterou se iteruje. Takže to je vlastně ta iterační hodnota toho rotátoru, takže já vezmu, tady je to ten rotátor, jako aby to takhle se posouvalo, tak to je to malé n-ko. A současně je to proměna, kolikátý prvek toho vstupního pole zrovna beru.
Takže to prostě ten postupně se inkrementující rotátor vezme vždycky s postupně se inkrementujícím prvkem toho vstupního pole. No a pak tady je naše známé velké N, které slouží k tomu, aby tadyhle ta celá věc lezla od 0 do 1, že jo? Tady máte prostě nějaké jako věci, co se inkrementuje od 0 n minus 1 a dělí se to nkem, aby ten rotátor udělal vždycky za výpočet toho jednoho výstupního prvku, ten rotátor díky tomu udělá právě jednu otočku kolem té kružnice jednotkové. Tak, takže to jsou ty věci, co jsem tady takhle vymyslil, jako teďka vysvětlil. A tak třeba pro K se rovná 1. Teď je jako otázka, jestli vlastně budeme indexovat od nuly, asi budeme indexovat od nuly. Tak pro K se rovná 0, to je nějaký divný případ, to si pak vymyslíme, jak se to, co to dělá možná, nebo to je jedno. Pro K se rovná 1, to znamená, že že se vezme rotátor, takhle když máme to vstupní pole, které je dlouhé třeba 1024, tak se vezme rotátor, který tady je na nule, tady někde třeba ve čtvrtině na čtvrtině, tady někde prostě takhle a tady na konci je takhle, jo, že udělal jako v podstatě skoro celou jednu otáčku, on je to n minus 1, takže on udělá jako ne celou otáčku, ale zůstane takhle trošičku pod. A tomuhle vlastně se dá říct, že to je rotátor, který má frekvenci 1. Jakoby za ten časový úsek, který vyšetřuju, on se otočil jednou dokola. Tak řekněme tomu, že to má frekvenci 1 herců, něčeho, vymyslete si jednotku. Ta věc neví o tom, jaké jednotky máte v tom systému, takže ten výsledek toho potom se musí lineárně naškálovat, aby vám to pasovalo do těch fyzikálních jednotek toho systému, který měříte. Tady bude ta frekvence 1, je to jako bezrozměrné, ta věc neví, jak to máte. Potom, když K bude 2, tak ten rotátor udělá 2 otáčky. Takže vlastně v prvním, efektivně druhém, protože jinak se hodnul, ale prostě jako v tom prvním prvku toho výstupního pole je podobnost vstupního signálu s rotátorem o frekvenci 1. Ve druhém prvku toho výstupního pole je podobnost toho signálu s rotátorem o frekvenci 2. Co se stane, až K bude n lomeno 2? Jakože jo, tady to jde od 0 do n, ty vektory nebo od 0 do n minus 1, tady to celý jde od 0 do n minus 1. No tak, když rotátor bude n půl, tak to znamená, že tady je takhle a hned v následujícím vzorku je takhle. Takže on postupně se točil tady někde uprostřed, třeba pro K se rovná n čtvrt, tak ten rotátor byl takhle, pak byl takhle, pak byl takhle. Jo. Točil se, nejdřív se točil pomalu, pak se točil rychle a teď se točí tak rychle pro n půl, že už jenom takhle skáče. Takhle prostě jeden vzorek, druhý vzorek. Odložím jeden vzorek, druhý vzorek. A co se stane, když to bude třeba n půl plus 1? Tak to znamená, že už se točí o víc než polovinu otáčky. Takže to vlastně, jak jsem říkal u toho aliasingu, znamená, jako kdyby se točil na druhou stranu. Takže co vlastně teda nám to... Takže tady je nějaký vstup, to jsou ty malý xka. A tady potom, po té, co to celé jako takhle vynásobíme těma rotátorama, taky se to někdy kreslí jako maticové násobení. Takže vy si tady můžete představit, že to je jako matice rotátorů, různě natočených, do toho narvete ten vstupní vektor, zrovna se nakreslil, protože maticové násobení se typicky kreslí, že je takhle ten vstupní vektor, že jo? Ano. Bude tam i rotátor nulové frekvence? Ano, to je to pro K se rovná nula, je tam furt jako tenhle rotátor. Tak to je nějaká suma v podstatě, jako kdybyste spočítali průměr toho signálu, možná by se dalo říct. Tak. Vlastně to vynásobíme matici nějakých rotátorů a vyjde nám z toho výstupní vektor stejné dimenze, protože ta matice je čtvercová. Dávají to s tím 1024, protože je to taková populární velikost Fourierovy transformace, kterou si jako lidé zvolí vždycky. A teď konc. Tadyhle je f se rovná 0. Tadyhle je f se rovná 1. A potom od půlky je f se rovná minus 511. Možná je tam někde off by one, těžko říct. A tady potom na konci je f se rovná minus 1. A teď konc. Vy když ten výstup chcete interpretovat fyzikálně, tak je potřeba udělat takzvaný FFT shift. Neboli jako posun v té Fourierce.
Což jako je kvůli tomu, že my jsme si tady všude vždycky kreslili ty spektra tak, že jako ta frekvence minus 511 by měla být tady. Tady by měla být 0 a tady by měla být jako 511 tady, jo? Tady když máme takhle amplitudu a tady takhle máme frekvenci rostoucí. A my vlastně jsme to dostali, takže první půlka toho pole je tady a druhá půlka toho pole je tady, takže my to prostě musíme takhle vzít a takhle zapojit za sebe, aby to pasovalo, a protože lidi, když si kreslí ty různé spektrogramy, tak jako typicky chtějí, aby to vypadalo takhle a ne jako takhle. Takže tomu se dělá funkce FFT Shift, buď ji najdete ve své oblíbené knihovně pro Fourierovou transformaci, třeba v NumPy, knihovna pro Python, která mimochodem samozřejmě implementuje Fourierovou transformaci, má přímo funkci FFT Shift, a nebo prostě jenom vezmete tak ty to pak nepočítáš maticí, že? Protože ta matice je kvadraticky velká a ty to chceš počítat rychleji než kvadraticky. Takže nebo prostě si vezmete to pole, prostě přesune, prohodíte ty poloviny toho pole, aby to pasovalo. Takže to je fyzikální význam. Mimochodem, já jsem celou dobu mluvil o nějaké podobnosti jako amplitudě a vlastně jsem vypustil, že je to celý komplexní. Takže ten výstup je samozřejmě taky komplexní. To není Cčko, to fakt není Cčko, tohle je Cčko. A ten vstup byl taky komplexní. A amplituda říká, kolik tam té frekvence je. A fáze říká, jak je ta frekvence posunutá. Protože v tom vstupu, když máte takhle těch 1024 vzorků, který jste si někde vytáhli, tak ta nějaká vyšetřovaná sinusovka může vypadat takhle. Nebo může vypadat takhle, jo, je prostě posunutá. Ignorujte, je prostě posunutá. Tady to posadil, tady jako, je to jako, takhle by to byl periodický sinusovka. Tak, kdybyste dělali Fourierovou transformaci té modré věci, tak v tom odpovídajícím okýnku, v tomhle případě v okýnku 1, bude komplexní číslo s amplitudou 1. Tak tady ještě, jestli to náhodou nějak neškáluje n celý, protože tady je ta suma do n, to pak dořešíme. Komplexní číslo s amplitudou 1 a fází 0. A kdybyste dělali Fourierovou transformaci do červeného signálu, tak tady bude také komplexní číslo s amplitudou 1, amplituda těch sinusovek je stejná, ale fází prostě, já nevím, půl radiánu nebo něco takového, protože to červené je trošku posunuté. A jo, normalizaci mám, normalizace teď nemám. Pozor na to, jo, pak existuje ještě inverzní Fourierová transformace, což udělá úplně přesně tohle, ale opačně. Takže z tohohle vektoru to udělá ten původní vektor. A pozor, u některých implementací Fourierové transformace, když uděláte dopředu a dozadu, tak dostanete ten vektor nkrát naškálovaný. To je jako implementační detail, který souvisí s tím, že tady se počítají nějaké sumy a postupně to nějak dopadne tak, MJ to i dokazoval na přednášce, můžete si pak pustit záznam, ale je to spíš takový jako implementační detail, že to celé, jak tady jsou různě ty sumy a různě tady vítají ty NK a Kčka, tak se to, ty vektory se všechny jako natahujou tou transformací, ale jako amplituda, fáze zůstává, stejná amplituda se natahuje. Takže když potom děláte nějakou analýzu, která vyžaduje tadyhle tu věc jako držet správně, tak to chcete buď po každé té transformaci, buď dopředu nebo dozadu, vydělit odmocninou z N, anebo po transformaci dopředu vydělit Nkem a zpátky se vám to vrátí, anebo po transformaci dama zpátky vidět Nkem. Prostě jako celé, když uděláte transformaci dama zpátky, tak se to natáhne Nkem, tak buď to můžete vidět dvakrát odmocninou, nebo něco takového. Skvělé bugy se v tom dělají, měli jsme takhle v radaru úžasný bug, na kterém jsme strávili nějaký čas odhalováním, protože se dělali různě dlouhé transformace. Napsal jsem si takovou věc, to potom vlastně teď hned jako dojdu k tomu, proč jako by člověk dělal různě dlouhé transformace. Napsal jsem si věc, která dělala různě dlouhé transformace interně. Nikomu neřekla informaci, jak dlouhou transformaci zrovna dělá. Pokaždý dělala různě dlouhou, takže každý druhý výsledek byl jinak natažený. A tak, no, tak jsme na to přišli opravili a už to bylo dobrý. tak,
tomu to, co jsem tady popsal, je diskrétní Fourierova transformace. DFT, to je tenhle vzoreček s touhle definicí. Kdybychom to vyhodnocovali podle toho vzorečku, tak to má kvadratickou časovou složitost. Buď se nám to můžeme dělat tím maticovým způsobem, že tam je ta matice s těma n krát n rotátorama, nebo že to je pro každý prvek, kterých je n, dělám sumu, která má n těch sumandů. Tak to je kvadratické. Tak existuje FFT, Fast Fourier Transform, což je rodina algoritmů, které umí tu diskrétní Fourierovou transformaci počítat v čase n log n. Implementace je složitá. Je to takový algoritmus typu rozděl a panuj, že si tady v té matici si všimnou, že některé podčtverečky té matice jdou rychle uhádnout pomocí výsledků jiných podčtverečků té matice. Takže většina těch čtverečků stačí spočítat jako stačí spočítat jenom část těch čtverečků, pak to hodně nakombinovat a vyjde ten výsledek. A celé to pak funguje tak, že to počítá jenom nějaké malé části té matice a funguje to v n log n. Vy to asi nechcete programovat, takže si sežeňte, existují knihovny jako FFTV, Fastest Fourier Transform in the World. Jo, tady to algoritmu, že je jako rychlý asymptoticky. Ještě máme 20 minut, podle mě, doufám. Že je rychlý asymptoticky, tak je ještě potřeba jako vyřešit, že je rychlý prakticky. To znamená, že nemá různá čtení z náhodných míst paměti, že by se špatně choval ke keším a podobně. Tak ten algoritmus je rychlý i prakticky. Dobře se to kešuje, všechno je to dobré. Za jedné důležité podmínky, velikost té transformace, kterou děláte, je hladké číslo. Co znamená hladké číslo? To je takové číslo, které když faktorizujete na prvočísla, tak všechna ta čísla, všechny ty faktory jsou malé. Ideálně je to třeba mocnina dvojky. Třeba 1024 je hladké číslo, protože je 2x, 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 ano. Používá se vůbec někdy FT s jinými číslami než mocniny dvojky? Jo. Okay. Pro trojku a pro pětku dvojky funguje dobře. Okay. Pak třeba jako 25 by taky jako bylo rozumné, nebo jako třeba 5x, 5x, 3x, 2x, 2 by taky jako bylo dobré FT. Nevím, kolik to je, něco řádu, nějaké stovky to asi budou. 1023 by bylo už jako hodně špatný FT, to je asi prvo číslo, jo. Tak existují algoritmy, které umí počítat v n log n i ty prvočíselný FFTčka, ale jsou komplikované a pomalejší. Sice asymptoticky stejně rychlá, ale ta implementace je pomalejší. Takže pokud si můžete zvolit velikost Fourierky, tak to tak si zvolte ideálně mocninu dvojky, případně nějaké jiné hladké číslo. Některé knihovny přímo poskytují funkci next fast len, jako následující rychlé délka, která vám vrátí nejbližší, jakoby vyšší nejbližší vyšší číslo, které je 5 hladké. Takže tomu třeba dáte 1022 a ono to vrátí 1024. Nebo tomu dáte 1497 a ono tomu vrátí 1500. To si vymýšlím a doufám, že 1500 je jako 5 hladké číslo. Asi jo. Tak. Pak jsou tam takové ještě jako implementační detaily, že já jsem tohle jako hodně řešil, protože Fourierka je byla v jednu dobu a vlastně i teď je, kde náš radar tráví nejvíc času na té přijímací části v tom počítání Fourierek. A zjistil jsem, že některá čísla, i když jsou hladká, tak jsou špatná, protože to zrovna nějak špatně sedne do cache, nebo ten algoritmus neumí. Typicky čísla, která v prvočíselném rozkladu obsahují alespoň několik dvojek, tak jsou dobrá. Takže třeba 2x, 2x, 3x, 5x, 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 5 je dobrý. Ale pokud obsahují jenom trojky a pětky, tak zrovna v té implementaci v tém programu to nefungovalo a bylo to jako násobně pomalejší. Ku podivu třeba Fourierova transformace od Intelu. Intel také dodává prostě knihovny pro Fourierovou transformaci, tak ta tímhle problémem netrpí. Ta je trošičku pomalejší všude, ale nemá tam tyhle překvapení, že něco najednou trvá několika násobně déle. Každopádně můj výsledek byl, že jsem si napsal vlastní funkci NextFastFFT, která na začátku vyzkouší na tom konkrétním počítači Fourierovy transformace všech 5 hladkých délek. Zapamatuje si, jak dlouho která trvala a potom vrací jako ty, co byly nejlepší. Tak, tímhle vlastně, takže... Ne, že jo, ale do nějakých... No tak, do nějakých praktických délek my používáme konkrétně od 8000 po 65 000. Takže je to tak trošku neuniformní. No, ale tak, no.
Tak, a k čemu se to používá? Jedna možnost, jak už jsme tady viděli, analýza frekvencí, tohle nám vlastně zrovna řeklo, tohle je nějaká nahrávka z FM rádia, tohle je 2 MHz a tady vidíme nějaké jednu silnou a dvě slabé rozhlasové stanice. A to jsem prostě vzal ty data z toho rádia, transformoval jsem je, vzal jsem absolutní hodnotu, vygrafoval jsem to. Normálně, když se to dělá, tak se ještě spočítá logaritmus, protože v tom rádiu ty rozdíly mezi těmi stanicemi jsou velmi vysoké. Potom se dají počítat takzvané spektrogramy nebo waterfally, jak se tomu někdy říká. Waterfall se tomu říká, protože když máte nějaký ten hardware, který to přijímá a rovnou vykresluje, tak se to dělá tak, že vždycky přijme kousíček dat, transformuje to a nakreslí to jako čáru pixelu na obrazovku a ty další odsune dolů. Takže když to pak běží, tak to takhle jako scrolluje a vypadá to jako vodopád. Tak ten waterfall se dělá tak a to už zase se musíme dostat tady k windowingu. My tady bereme nějaký signál. Teď jsem říkal, že ty dobré délky těch Fourierových transformací jsou třeba 1024 nebo něco takového. Tak my máme nějaký jako signál a ten signál je třeba jako hodně dlouhý. A buď Fourierová transformace celého toho signálu, ten signál může mít prostě 10 milionů vzorků, 100 milionů vzorků. Tak ta Fourierová transformace o délce 100 milionů by byla jako pomalá, ani by se vám to třeba nevyšlo do paměti a celé by to bylo jako špatné. A nebo další věc je, že ten signál trvá několik sekund a vy třeba vyšetřujete nějaký jev, který se v tom signálu tady něco takhle proběhne. Vy jste si toho nahráli hodně, protože disky jsou dneska levné a nechtěli jste řešit, kdy přesně to nahrávat, tak se to prostě nechali chvíli běžet. A vás zajímá vás ale jenom tento jev, tak jak to z toho vykousnout. Tak nejjednodušší možnost je samozřejmě vzít nějaký 1024 vzorků tady takhle z toho a prostě z toho vykousnout. Tam je problém v tom, že vy jak to vykousnete, tak tam může být nějaký prostě takovýhle signál a vy tady na začátku a na konci vytvoříte takovou jakoby diskontinuitu. A to je jako blbý, protože to tam potom dělá různé takové divné artefakty. A proto se používá takzvaný windowing. Já to zkusím najít tady v kuchařce, protože tady na to mám možná obrázek. Proto se používá takzvaný windowing, což je, že si vezmete takzvané okýnko. A teď to okýnko je vektor reálných čísel, který je stejně dlouhý jako ta transformace, kterou chcete provozovat. Takže bude takhle dlouhé. Je to reálný, takže to má prostě jenom jako amplitudu. Tady to má jako takhle ty vzorky. A typicky to vypadá jako nějaký takovýhle jako kopeček. A teď, když si na Wikipedii otevřete stránku window function, tak tam je učené pojednání, kde je asi 15 typů takovýchto kopečků. A vy si můžete vybrat, jestli chcete kopeček, který jako vypadá takto. Nebo chcete kopeček, který je naopak takový to jako velice pozvolný. Teď, když máte ten kopeček, který jako je takhle, tak on zanechá hodně toho signálu. Jo, a ten kopeček použijete takhle. Prostě vynásobíte ten signál po složkách s tím kopečkem a on se takhle na krajích utlumí a uprostřed jako zůstane stejný. Když máte okýnko, který má hodně jako, tomu se říká PAPR, peak to average power ratio, jakože ten peak a ten průměr je hodně jako, má, je to velký poměr. No prostě, že tam nechává hodně toho signálu. Tak ale současně tam nechává trošku těch artefaktů. A nebo naopak můžete mít nějaké jako hodně hladké, hodně takové jako smooth, hodně takové jako vyhlazené okýnko. To tam zase nechává málo toho signálu, ale má tam jako dost artefaktů. Nevím, vemte Hummingovo prostě. Vezmu Hummingovo a když to nestačí, tak vezmu Hanovo. To jsou dva typy okýnek, které jsou různě to. Podle mě se kolem toho dělá možná až trošku velká, moc velká věda. Většinou vám prostě stačí nějaký okýnko a nemusíte přesně řešit takové věci. No a potom vezmete ty data, vezmete to okýnko, přikládáte ho postupně na ty data, ideálně s nějakým overlapem, že třeba se vždycky o polovinu překryje. To znamená, vyberete tohle, pak vyberete tohle, pak vyberete tohle, abyste, jakoby, když ono na krajích ten signál hodně utlumuje, tak abyste tam vždycky, jako abyste o nic nepřišli, abyste tam vždycky měli ta poloviční overlap, se to vždycky používá. A vždycky spočítáte transformaci, vezmete ty absolutní hodnoty, zlogaritmujete a nakreslíte do obrázku jako ve formě, že čím vyšší ta absolutní hodnota byla, tím větší tam je, jako tím intenzivnější je tam barva. A vyjde vám něco takového. To je jedno využití Fourierové transformace. A druhé využití Fourierové transformace je věta o konvoluci a korelaci, což je ten způsob, jak počítat ty konvoluce rychle. Jak jsem říkal, že když přikládáme ten, máme nějaký ten dlouhý signál
vzorový a teď na ní takhle přikládáme to konvoluční jádro a v každém tom bodě počítáme ten skalární součin a že to má velkou složitost, tak to se dá dělat takovým trikem. Konvoluce se značí, značí podle mě hvězdičkou, já nikdy nevím, korelace a konvoluce, kdo se značí, ještě něco se značí pěticípou hvězdičkou. Tak zajímá nás výsledek C, což bude konvoluce signálu F a G. Tak buď to můžeme počítat tou, teď jako, nechť třeba G je ten kratší, teď já nevím, který z nich je kratší, že když máte konvoluci, tak tam je docela definováno, jestli posouváte jeden po druhém nebo druhý po prvním, trochu to může změnit ty okraje toho výsledku. Tak buď to můžete spočítat jako tím, jako hloupým způsobem, anebo si spočítáte, že F je, já to budu psát jako FFT, protože nebudeme zavádět další font. Teda velký samozřejmě, už bych to počítal, že? Takže spočítám Fourierku FK, spočítám Fourierku Gčka, vynásobím po složkách, tohle je standardní násobení po složkách, někdo MATLAB a podobně tomu říkají jako tečka, hvězdička, že jo, prostě násobení po složkách, normálně dvou vektorů, to je velké C, z toho spočítám i FFT, inverzní Fourierovou transformaci, to byla ta verze, co to dělá opačně, a vyjde mi to malé C, které chci. Důkaz, proč to funguje, je na díl, nebudu ho dělat. Je potřeba si rozmyslet, že ta Fourierka musí být dostatečně dlouhá. Pokud není dostatečně dlouhá, protože co vám vrací FFT nějakého pole? No, stejně dlouhý výsledek, jako je to pole. To vám nemusí někdy stačit. Takže se dělá to, že to dopedujete nulama. Takže typicky se, nevím jak značíte konkatenaci, prostě dopedujete to nulama. Ideálně na nějakou nejbližší rychlou dálku. A teď tady je věda kolem toho, že ono ten výsledek je takovej, že jakoby, když máte takhle ty dva signály, teď nevím, jak to, jestli to dokážu jako správně nakreslit. Tak třeba jeden je kratší, jeden je další, jo? A teď ten výsledek je, že vlastně na tom výstupu vy dostanete tu konvoluci jako tady, ale ono je to jako cyklické dokola, z toho, jak to funguje, jak se tam ty rotátory takhle točí dokola, tak vlastně tady ten, jako on furt pokračuje dozadu a přeleze jako sem, takže jako v tom výsledku na druhé straně to máte jako kdybyste je dali dvakrát za sebe, spočítali normální konvoluci a pak z toho vyřízli prostředek. Takže se to tak jakoby kontaminuje a to se právě řeší tím, že nakonec dáte pár nul a tím ta kontaminovaná část vleze do těch nul a jako je to v pohodě. Ale to už je v DSP kuchařce napsané, jak to implementovat, takže to si kdybyste to programovali, tak si to vrátilo tamtaž. Nebo si to konec konců vyzkoušejte, to je nejlepší, prostě spočítat, vygenerovat si dva náhodné signály, spočítat konvoluci z definice, spočítat konvoluci vaší knihovnou, udělat, porovnat ty výsledky. Jsou to floaty, takže tam budou mírné zaokrouhlovací chyby a dívat se, že jako až na zaokrouhlovací chyby to vyšlo stejně, to je nejlepší způsob, jak tyhle věci dělat. Tady mimochodem taky je zajímavý, že typicky co my děláme je, nebo co se obecně dělá, to, že ten filtr, třeba ten low pass filtr, ten si vymyslíte na začátku, když to celý vyrábíte a pak už se nikdy nemění. A vždycky vezmete, přijde nový signál, vy ho ofiltrujete tím filtrem a spočítáte výsledek. Takže to Gčko třeba, pokud je Gčko ten filtr, si spočítáte jednou na začátku. A pak už počítáte vždycky jenom Fourierku toho signálu, vynásobení inverzní Fourierku výsledku. Takže tím se jakoby ušetří další výpočetní výkon.
Tak a normalizaci, to už jsem tak nějak říkal, a knihovna FFT, existuje FFTV, což je velmi dobrá knihovna, C-čková, má to jedinej, je teda pod GPL, takže pokud děláte nějaký uzavřený software, tak si musíte asi koupit komerční licenci. Pak existuje Intel MKL, má v kernel library, ta je uzavřená, ale freeware. A pak existuje FFTPack, což je pod BSD nebo MIT licencí a je, používá to třeba Python NumPy. Ten je několikrásobně pomalejší, bohužel, než třeba to FFTV. Prostě je to, není to tak dobře, to FFTV je ručně optimalizované pomocí vektorových instrukčních procesorů, zatímco ten FFTPack spolehá na optimalizaci kompilátoru, takže to není tak kvalitní. Tak a teď ještě narychlo channel selection, to je takové to, co jsem tady kreslil. Udělal že... opak, ne? To? Že jo, že já jsem tam, jak to tam hezky přikládal na sebe, tak když tohle udělám ve frekvencích, to, no. To přikládání na sebe, tak to je ono, ne? No, možná. Nebo rozsekání na kanály. Asi jo, no ale musí se to právě hodně napojit za sebe. Takže vy si seženete nějaký ten signál od nuly do FS, od minus FS do FS, to je nějaká ta vzorkovací frekvence, třeba těch 20 MHz nebo tak. A teď tam jsou takhle nějaké kanály a vy třeba chcete přijímat tenhle. Tak to je jednoduché, uděláte low pass filter a tady potom jsou nuly a pak uděláte takzvanou decimaci. To nevím, jestli teď jako nestihnu úplně probrat za 10 minut, tak to aspoň naznačím, nebo za 5 dokonce, tak to aspoň naznačím. To je tak, že zahodíte třeba 9 vzorků z 10. Že chcete snížit tu vzorkovací frekvenci, protože po té, co jste tady použili nějaký ten low-pass filter, tak vlastně už nepotřebujete, aby ten váš systém uměl vyjadřovat frekvenci odsaď pocaď. Protože tady už nic není v těch vysokých frekvencích, všechno je tady v těch nízkých frekvencích. Takže to stačí udělat jednoduše tak, že zahodíte třeba každý druhý vzorek a tím tu vyjádřitelnou frekvenci snížíte na polovinu. Nebo zahodíte 9 vzorků z 10 a tím tu vyjádřitelnou frekvenci snížíte na desetinu. A pokud byste tohle udělali už před tím filtrováním, tak právě tady ty nově nevyjádřitelné frekvence by tam zůstaly a různě by vám udělali nepořádek v tom originálním kanálu. Teďkonc, co když budu chtít přijímat tenhle kanál? Tak jedna možnost je, že si, jak jsem popisoval na začátku, to posunutí ve frekvenci, tak já to spektrum posunu, aby ten kanál byl nově na nule a tím jsem to převedl na předchozí případ. Tohle vyžaduje posunutí ve frekvenci toho celého signálu a potom ofiltrování tím filtrem. Další možnost je posunout filtr. Stejným způsobem, jako jsme posouvali signály, tak jde posouvat i filtry. Úplně přesně takhle, vynásobíte to komplexní exponenciálu o nějaké frekvenci a ten filtr se posune. Takže vy to můžete ofiltrovat nově posunutým band pass filtrem. Tady narážíme konečně na to, co je to band pass filter, to bylo pass filter. Ty se poznají tak, že jsou symetrické kolem nuly a jsou, že propouštějí tu nulu. A tohle je high pass filter a ten nebývá teda band pass filter, ten nebývá symetrický kolem nuly a propouští nějakou frekvenci třeba. Nevýhoda toho filtru je, že ten už je komplexní, ten to jsem jako neřekl, ale ten symetrický low pass je reálný. Takže když to vyhodnocujete z definice, tak nepotřebujete komplexní násobení. Ale když to vyhodnocujete furt jako, tak je to jedno. Pomocí té věty o konvoluci. A tady ten už je komplexní, takže potřebujete komplexní násobení, ale Fourierka je stejně komplexní, takže když to vyhodnocujete Fourierkou, tak je to jedno. A výhoda je, že nemusíte posouvat celou tu, protože těchto dat je hodně, když jako to z toho rádia, co teče, to je jako velké. Ale zase musíte počítat ten komplexní filtr. A no, a vlastně poté, co to takhle ofiltrujete, tak je ještě blbý, že když to zdecimujete, tak vlastně tam máte ty nevyjádřitelné frekvence. Takže on se vám jakoby naskládá, to se těžko v malém čase asi dělá. Dobře se to ozrcadlí, no. Jakože, když máte, dalo by se říct, že když máte tu vyjádřitelnou frekvenci třeba jenom odsaď pocaď,
a tady máte nějaký signál, jeho schválně nějaké s ním takhle nesymetrický. Tak to je jako, tak si můžete představit, že to je jako kdybyste ten signál takhle nekonečně krát opakoval. A vy jako tyhle repliky nevidíte, ale signál, který by byl jenom takhle, vy byste měli tu stejnou vzorkovací frekvenci a na vstupu by byl signál, který by byl jenom takovýhle, tak ty čísla by byly úplně stejný. Protože, jak jsem říkal, že frekvence, která je vyšší než vyjádřitelná, se vám přesune sem, tak vlastně toto se vám přesune takto dokola sem a výsledkem jsou úplně stejná čísla. No a teď jde o to, že vy když máte signál, který vypadá třeba takhle, tady něco je, a máte takovouhle vzorkovací frekvenci, tak je to fajn. Ale když tu frekvenci snížíte, tak vlastně toto se vám pozrcadlí sem a výsledkem je tohle. Ale vy to můžete použít i konstruktivně, že když víte, že tady nic nebylo, tak vlastně to zrcadlo je to, co jakoby využijete. Takže vy to ofiltrujete tím matpass filtrem, pak snížíte vzorkovací frekvenci a ono se vám to posune do prostředka. Teď je ještě blbý, že když toto nebylo celý, jako když ty snížení té frekvence nebyly různě celočíselný, tak vám nikdo negarantuje, že se to posune přesně na prostředek. Může se vám stát, že se vám ten signál nepřesune odsaď takhle hezky na prostředek. Může se vám stát, že se přesune odsaď a bude takhle, že ten kopeček bude nějak náhodně posunutý v tom signálu. Ale to už umíme řešit, to je posun ve frekvenci a tím se to vystředí. Tak. A pak jde dělat to stejně inverzně, že si vygenerujete signál, pokud se vám ten signál generuje třeba nějak složitě, tak si vygenerujete signál s malým pásmem a potom jako s malou vzorkovací frekvencí, s malou vyjádřitelnou frekvencí a potom vždycky mezi každý dva vzorky toho signálu nasypete třeba 10 nul a tím jste tu frekvenci levně 10x nafoukli a vznikne vám tam tohle, takže pak to projedete low pass filtrem a máte signál upsamplovaný na vyšší vzorkovací frekvenci. A když máte těch vstupních signálů hodně, tak existuje matematický trik jménem channelizer, který to spektrum umí rozsekat na ty kousky v asymptoticky rychlém tvaru a na to si přečtěte mojí bakalářku, protože tam je takový matematický trik, jak asymptoticky rychle rozsekat hodně kanálů na rovnoměrné kousky. A teď úplně k tomu magicu na začátku, který jsem slíbil, že zkusím vysvětlit, jak se z reálného signálu stanou ty komplexní čísla, jak se z té reálné antény vidíte, já to můžu, to ani nemusím mazat, já to můžu vyšpíně přes to. Ne přes to, tady do toho, že teď to je jedno. Takhle jsme měli tu anténu, tady jsme měli ten AD převodník a tady padaly ty reální čísla, jo, z toho AD převodníku. A teď konc. Co vlastně se, jak se z toho mohou stát ta komplexní čísla. Tak, jedna možnost je, že si pořídíte komplexní AD převodník, který má dva kanály a nějak to jako magicky dělá uvnitř. Ale taková numerická možnost je, že ten AD převodník vezmete reálný a zařídíte, aby ty to frekvenční spektrum z toho AD převodníku vypadalo takhle. A to jsou jako jenom reální čísla teďkonc. Tak vy z těch reálných čísel uděláte komplexní. A to uděláte tím způsobem, že do těch imaginárních složek napíšete nuly. A teďkonc, to je trochu složité ukázat, proč se to stane, ale to spektrum se vám takhle ozrcadlí. Když vezmete reálný signál a vyrobíte z toho komplexní čísla tak, aby v imaginárních složce byla nula. Potom vy to posunete ve frekvenci o polovinu vzorkovací frekvence. To je mimochodem dobré posouvat o polovinu vzorkovací frekvence. To je přesně ten případ, kdy ty síny a kosíny jsou jenom 0, 1 a minus 1. A výsledek je takovejhle. Protože to vlastně posunete o polovinu vzorkovací frekvence, takže toto se vám dostalo do prostředí, to takhle vyteklo na kraj. A potom přesto přeložíte low pass filter a volitelně zdecimujete na polovinu.
Hurá, máte komplexní signál. Tohle používá třeba softwarové rádio AirSpy a některé revize do TLSDR. Jiná softwarová rada, jako třeba BladeRF, používají přímo takový hardwareový hack, že tam je AD převodník, který přímo dělá to porovnání s tou referenční frekvencí, že jak jsem říkal, že se to naladí třeba na 100 MHz a vlastně to porovnává ty rádiové signály, co tam lezou, a vlastně to rovnou automaticky porovná tu amplitudu a fázi s tím referenčním signálem, a to je ten výstup. A to má nějaké výhody a nevýhody, tohle jako v počítači, ale zase musíte řešit ta různá zrcadla, která se analogově obtížně řeší. A ten komplexní převodník má tu výhodu, že tam nejsou ta různá zrcadla, která musí řešit člověk analogově před tím rádiem, ale zase má nevýhodu v tom, že ten dvoukanálový AD převodník, tam to funguje tak, že jeden kanál dělá ty I složky, ty reálné složky, jeden kanál dělá ty imaginární složky. A teď nikdy v životě to nejde naladit tak, aby oba ty kanály byly přesně stejné. Takže ty data jsou různě jako trošku jinak naškálovaný, trošku jinak posunutý. A to se pak projevuje různými chybami v těch vzorových datech, takže jsme si třeba na to museli napsat věc, která pro ten konkrétní radar po té, co ho sestavíme, změří tady tu chybu, o kolik se ty převodníky liší, ten reálný a imaginární, a ty data, která do toho vstupují, prostě kompenzuje opačným způsobem, aby to dobře fungovalo. Děkuji za pozornost. To PSK, když tam máš ty 4 body, tak vlastně efektivně to jakoby podvzorkovává, že to není tak, že každý jakoby, že ten signál jako fakt se prostě jakoby... Kdybys to měl dokonale časově synchronizovat, ne? Tak ti stačí jeden vzorek na ty 2 bity. Protože to nemáš dokonale časově signál, časově synchronizované. Tak se dělá to, že typicky používáš 2 vzorky a vždycky si vybereš, zjistíš, který z nich má lepší SNR. SNR se pozná tak, že když máš ten jako vzdálenost od toho referenčního bodu. A vyjde ti nějaký vektor, tak vzdálenost k nejbližšímu bodu je vlastně SNR. Vezmeš vždycky 2 vzorky po sobě jdoucí, spočítáš, který má lepší SNR, a podle toho zjistíš, jestli ty hodiny ti ujíždí dopředu nebo dozadu a trošičku je zrychlíš nebo zpomalíš a tím držíš časem. Nevlačí, si bude líp spát. Já se právě budu mít Na ten dokument byste měli mít všichni právo pro čtení veřejné. Já tom, že ti hodiny ujíždí dopředu, tak to by ujíždí dopředu. Ale prostě vždycky jsem se jako zadíval do prezentace a pak to vidí, jestli zjistíš.